Dámy a pánové, naším dalším hostem je Matěj Kodeš. Matěj Kodeš byl naším hostem v roce 2010, nebo kdy, že jo? Jenomže od té doby udělal ohromnou kariéru, nebo se daleko ještě víc posunul. Vy jste tenkrát u nás dal do Bubliny premiéra Fischera, který končil, se pamatuju. Byl to poslední můj premiér v Bublině teda. Poslední premiér. Kdybych chtěl, Fico, dejte vědět. Stačí zavolat. Ono by nejlepší Bubliny. No, ale to tady pan Kodeš uměl. Jenomže od té doby, teď jsem se koukal, co jste všechno jak si dokázal. A zejména teď v poslední době. Takže teď máte světový rekord v Guinnessově knize z 1. března letošního roku. 214 lidí zavřených v mýdlový bublině. Tyhle všichni byli v bublině. Ještě by se jich tam asi pár vešlo. Jo. Tohle je z loňského roku, to je největší bublinový řetěz, stvořený pouze pomocí rukou. Tam já jsem trošku slabý na ty ruce. Ale vy jste měl nějaký velký úspěch taky v Číně, nebo kde, že jo? To je právě z Hongkongu. To je z Hongkongu, jo? To je z Hongkongu. No ono je, co jste tady byl, tak jste se ohromně rozjel, že jo? No, dá se říct. Já jsem tady, minule... To tady má každý. ...malý bublifuk. A teďka mám pro vás trošičku větší. S tímhle bez problémů uděláte 5metrovou bublinu. Já. I vy. Je, dáme poníky do bubliny. S tímhle udělám 5metrovou bublinu. Venku určitě. Už se taky budete smát. Ta se smála, vy se budete. Tak já vám to spravím, když tak. Když no, jsem zákulisí vám to podpustil. Jste mi to dal takovýhle bordelu. Já myslel, že to je připravený a vy jste mi to dal také zauzlovaný. Tak, takhle. No. A z tohohle budete mít 3 obrovské bubliny. Z tohohle budu mít 3 obrovské bubliny. Tak tohle si tam mám nalejt, jo. No, tak já vám to nalejou. No, kdybyste byl tak hodnej, ale taky jste nějak začínal, jako. Tady sedí a posmívá, no, ta taky, že jo, kůře, tadyhle to řízní. A... No, teď si to tam teda normálně tohle namoči. No, hele, buď. Než to namočíte, tak to nezamotejte zase. Buď. Já jsem nic nezamotal. No, tadyhle se mi to... Tak, takhle to mám, no. Tak to je jak podprsenku, když tam dávám. Jako to mám takhle ponořit? Normálně to ponořte, já vám s tím pomůžu. No ale pomáhejte jako pedagog, a ne jako posměváček. No. No. Tak, nemíchejte to je velice důležité, protože všichni lidi na světě, když vezmou do ruky bublifuk, tak s ním zatřepou. Tím no tam tak jsem to udělal, ten, no, tak asi je to nějaký půd, no. Je to asi půd. Máte říct dopředu, až to tam ponoříte, neklepe. No, dobrý, dál. Tak teďka to vyndejte. No, on to bude kapat. To bude. No, to je můj stůl. Už se ho nerad pokapal. A nemusíte se bát, samozřejmě to nedělá skvrny, můžeme to potom utřít. Jo. Vy to ucete? Vy jste to vy. Tak. Takže teď to vyndám. No a co budu dělat dál, až to vyndám, abych tady nebyl v nějakém takovém... Ty tyčinky rozevřete no, a naberete do nich vzduch. Takže stačí lehce mávnout. Jo, jako rukama. Jako mávnutím. Tak samozřejmě venku to za vás udělá vítr, ale... Čili nemusím do toho foukat, já to udělám pohybem. Uděláte to pohybem. No to jste mě měl říct později, že mě znervózněl. Nebo tak můžete fouknout, foukněte. No. Asi by bylo lepší, kdybych vám dal nějaký mini rychlokurs. Ne, vy jste přinesl takový zesměšňovadlo, jako. S kterým asi máte ohromný úspěch někde. A když jste říkal, že nemusím foukat ani. Namočte si to znova. Tyčinky k sobě, pomalu to ponořte. Jo, už začíná buzerat se, tyčinky k sobě, pomalu. No. A lehce dovnitř foukněte. Trošičku víc, ještě trošičku. Došel mi dech. Už to skoro bylo. Jste přines křáp teda. No.
No. Tak nezačneme něčím jednodušším. Ještě si jednou dám s touhle vaší močovinou tady, nebo co to je? Ještě jednou to prosím namočte. Nevyhovuje už nic. Kamu, no, nesmějte se ještě, vy. Už to skoro bylo. Jste přesvědčený, že jste přinesl správnou flašku. Mohl na soutěž kretenů, nebo něco. Ale tohle se dá naučit. Tak jestli chcete... To jsem rád, že se to dá naučit. No tohle nedělám. No jasně, já vám to voleno podržím. A stačí dovnitř lehce fouknout. Vidíte? Aha, no tak dejte mi jíž trošku. Krátce, jemně. To bylo moc. Vůbec se to držel blbě. Jako spíš úzkej dech, nebo... Zkuste, jako kdybyste chtěl plivnout, ale bez slin. Uděláte jenom nic víc. No. Ne vdechnout, vydechnout. Já ne, já vydechoval do toho. Jsem debilní, že jich to vdechoval. Ano, to, to skoro bylo. To jste připravil nekvalitně ty tekutiny. No, teď ono vám to sotva drží v ruce. Já si myslím, že tím to nebude. Nejhorší je vytahovat se na slabšího. Jedna. Ještě čtyři. To malinko přestává bavit. Nebo 50. Takový ponižující. Jedna. To nebaví už tak. No to já furt fokám jemně, ale... A tak mám pro vás připravený trik, který vám určitě půjde. No. Ale to si budete muset vyhrnout rukáv. No, tak dobře. Že? Jako budu ponořovat... Budete ponořovat. Ruku, jo. Kam? Do té kapaliny. No a ta nevypadala kvalitně, ta. Jste tím furt tady dělala, moc to jako... No. Tak ji tam ponořte. A nebojte se toho ponořit celou, celou. Tam je něco, tam je tadyhle tohleto. No to tam nechte. Tam je bordel od minulý show, jo. Vy nejste moc pořádnej, co? To byla rekvizita na další trik, ale budíš. Tak nastavte dlaň. Ježišmarja, to... Do tohle já už se jako motat nebudu. No, k tomu já už tam jednou byl. No, a takže... Jakože se postaví ten člověk doprostřed... Jsem se postaví jeden člověk. No. Vedle se může postavit ještě někdo, jestli můžu poprosit. Tak prosím vás, pojďte, pojďte. Kde to zažijete? Telefoníci se do bubliny tak nikdy už nedostanou. Já nespíšám, já se bojím, že... To se nic nestane. Ale vy si stoupněte sem, jak mám špičku nohy. Stoupněte si čelen k sobě. Poprosím sem. Jezuši Kriste. Já tady dělám takového dozorce. Stůj rovně.
ještě jedno? No jo, tak vy to máte dneska takovýmhle stavu teda, no jo. Ježiš, co když si to člověk sám nenamíchá? No tohle bylo dobrý, no. Voní. Voní. Chcete si to vyzkoušet? Tohle? No. To jako já jsem mám oddělaný stůl, ještě si ho dělám. A mně se to nezdá dneska dobře namíchaný teda. Já si myslím, že... No, to mě nepřesvědčíte. No. Klouže to, ale... Na klouzání dobrý, na bubliny. Můžeme, když si to vyskočí. Matěj Kodeš! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.